Teď se musím trošku rozmluvit, protože už jsem dlouho před tou kamerou neseděla, je to totální nezvyk. Navíc jsem zalehlé ucho, takže se slyším blbě, vlastně nevím, jestli teď mluvím nahlas nebo potichu, ale je to prostě celý takový divný. Takže ahoj všichni, já jsem Luce, kdo mě neznáte, je dost možný, že jste taky zapomněli, kdo tady ta holka je a co to na vás vyskočilo za video, znám tady ten kanál vůbec. Mohla bych se tady vymlouvat, proč nevycházely videa častěji a proč jsem se v těch videích ani já jakože takhle nevyskytovala. Vlastně důvodů by bylo několik, ale kašlo na to, nebudu tady prostě vymlouvat, jo, byla jsem líná, fakt jsem prostě byla líná, flákala jsem to, vím to. Ale budu se teďka snažit zase trošku rozjet a aby se tady prostě trošku frčelo, žilo a tak. Prostě něco tady zmačknu a už to začne telefonovat. No, tak jako, no tak mobily fungují, že něco zmačneš, jo. Dobrý, nic, dneska je nějaký divný den. No a jelikož jsem se v poslední době tady v těch videích moc nevyskytovala a celkově ty videa nevycházely moc pravidelně, tak jsem si říkala, určitě se budete zajímat, co se děje. Proč to tak je, jestli vůbec ještě žiju, co křičci a takhle, tak jsem si řekla, hele, natočím ask, vy se mě zeptáte a bude to všechno v pohodě zase. Zase to tady rozjedeme i jako za starý časů. Upozorňuji, že křečí otázky asi rovnou vynechám, protože dneska to prostě není zaměřené na křečky. Takže děkuju vám, tohle je konec asku. Já peču koláč. Jsem na to úplně zapomněla, jsem měla v troubě mrkvový koláč a jsem ho vytáhla moc brzo a byl ještě takový tekutej a to jsem zjistila, až jsem ho jakože nechala vychladnout a okoštovala. No, takže jsem se musela zapnout troubu a se ho tam dát do pec. Ale jinak jsem dobrá kuchařka. Tak, chodíš ještě do školy, na jaký obor? Ano, chodím do školy, chodím na vyšší odbornou školu tady v Brně a obor nutriční terapeut. Tvůj nejoblíbenější obchod, kde kupuješ věci pro křečky? Nad tím jsem dneska přemýšlela, že už jsem klukům dlouho nic nekoupila. Jakože chudáci, no, ale oni mají strašně moc pamlsků a takových těch různých hračiček a věciček od vás, takže já ani moc nemám potřebu jim něco kupovat. Ale jo, už jsem si říkala, že třeba koupím klukům nějakou dřevěnou hračku nebo něco takového a ještě nevím kde. Jakoby většinou to kupuju na internetu. A někdy si zajdu a jakože do zveráku a tam se jako na něco mrknu, ale málo kdy, málo kdy. A potom tady máme další otázku. Máš radši tabulkovou nebo pralinkovou čokoládu? Asi, no, jako víc kupuju tabulkovou, že jo? Prostě pralinkový jsou taky ty dražší, jsme chudí studenti. No, takže tabulkovou, no, já mám hrozně ráda Ritter Sportky. A většinou takovou tu 50% hořkou, tak tu teďka tu si dávám vždycky do ovesné kaše. A nebo je strašně dobrá ta kokosová Ritter Sportka, nebo s oříškama, s lískovýma oříškama. Tak ty mám ráda. Máš kluka nebo ne a kolik by si chtěla dětí? Kluka nemám a kolik by jsem chtěla dětí, tak dvě, maximálně tři, ale spíš asi dvě. Jo a ještě jsem vám chtěla říct, vy mě hodně posíláte fotky balíčků a píšete mě, že do týdne něco pošlete, já nevím, ale prostě mi přijde, že se toho nikdo asi nevšímá, nikdo asi se na ty pošty nekouká a pak se hodně diví. Protože já jsem už v té minulé řekla, že teďka poslední, co dojdou, to bylo prostě něco z minulého ještě měsíce, takže to prostě natočím, vydám a žádná pošta už nebude. Jenomže prostě uběhly další dva měsíce a furt je tu někdo, kdo mi chce ještě něco poslat. Takže jakoby klidně pošlete, ale já už poštu s fanoušky točit nebudu, takže ten balíček už ve videu nebude. Taká hodně těžká otázka. Jak vidíš do budoucna život? Peníze, škola, rodina, YouTube a jestli jsi spokojená se svým životem? Nevím, no, v poslední době zjišťuju, že strašně moc lidí v mém věku ví, co chce dělat. Má prostě nějakého určitého koníčka, kterého se drží a o kterém ví, že se tím chce živit. Ale já prostě nic takového nemám. Sice mě baví tamhle vařit, sice mě baví no, natáčet videa, teďka to v poslední době asi tak ani moc nevypadalo, ale jakože baví mě to, jenom prostě ty nápady a tohle všechno teďka pokulhává a nevím a studuju ještě k tomu úplně nějaký jiný obor, jo? Takže prostě žiju v takových třech, čtyřech různých světech
a nejde mi to nějak zkombinovat a aby z toho vzešel nějaký výsledek, kdybych si řekla, aha, takže tohle je to, co chci dělat. Jak nasadit křečkovi dietu? Napiš na papírek dieta a pověsíš mu to na krk. Chceš dalšího křečku? Určitě dalšího křečka nechci. Protože ať už to zní jakkoliv blbě, tak nemám na křečky čas. Fakt nemám. Zjistila jsem to v posledních dnech, kdy normálně Muffin začal zdrhat z boxu. Ano, je to tak, prostě stalo se to. Není v tom boxu žádná díra, jakože to ne, ale on jak tam má vysoko ten papírový domeček, tak se nějak naučil skákat nahoru. Takže to vždycky přeskočí a je venku. Já jsem ho teda u toho ještě neviděla, jak se to stalo, ale už se mi to stalo asi tak třikrát, že jsem třeba přes noc nebyla doma, nebo že jsem byla třeba na víkend pryč a ten křeček prostě druhý den jsem přišla a domeček prázdnej, celý box prázdnej. Říkám, aha, výborně, takže pátračka po celém pokoji. A jeho místečko, kam si vždycky zalezl, bylo pod skříní, kde si lehl hezky do rožečku, naslal si tam nějaké kapesníky, vůbec nevím, kde je vzal. Dokonce i nějaký pamlsek schrastil, takže si tam hezky ležel s těma kapesníčkama, takhle u pusinky pamlseček. No, ale jakože byly to šoky, řeknu vám, byly to fakt šoky. A o tom bych vám potom mohla povykládat pak v nějakým videu, který bude zaměřený právě na tady to utíkání z boxu. Takže kdybyste takovýhle video chtěli, tak mi to napište dolů do komentářů. No a co se týče Cookieho, tak ten nezdrhá. Ten je právě že úplně jinačí povaha, je takový klidný, a i co má ten box otevřený, a i co na něm má ty šprušle, po kterých by mohl klidně vylézt a prostě skočit dolů a taky zdrhnout. Tak prostě mu se tam líbí a je úplně klidný. Eli, prosím tě, já jsem ti zavolala nechtěně. Budeš někdy ještě točit to hodnocení klecí? Jak ti to jde ve škole? Přemýšlela si, že bys šla na zdravotní školu? Co se týče hodnocení klecí, prosím vás, tady tohle video, jako, já jsem z toho opevají. Já jsem ho natočila a řekla jsem si, jo, dobrý, natočila jsem zase nějaké videjko, nějaká ta reakce, říká, vám se to líbí, je to super. Jenomže v ten moment a pak dalších x dní potom mě na Instagram chodila záplava vašich klecí, abych je zhodnotila. Přitom já jsem v tom videu neřekla, že mi máte posílat vaše klece, že je budu hodnotit. Takže jakoby mě to úplně jako tady v tyto dny mě to strašně odradilo a já už jsem potom ani ty zprávy na Instagramu nečetla, protože jsem věděla, že zase půjde o nějakou klec. Takže kdo jste mě psali něco jiného, tak se omlouvám, jestli jsem to prostě nezobrazila, ale já jsem z toho byla úplně v high. No takže nevím, jestli tady tohle téma ještě budu točit, protože fakt jako ještě dneska to bude mě trošku doznívá, ale jestli ano, tak se to dozvíte, zase vás informuju na Instagramu nebo na Facebooku. A slečna asi teďka zjišťuje, že vlastně na zdravotní školu už chodím. Jo, ta Božka, jakože nebo ten nutriční terapeut, tak to je v rámci zdravotní školy. Kolik ti je? Na to se mě taky teďka ptá strašně moc lidí a hlavně kdy mám narozky, takže je mi teďka 21, musím ujasnit. Jo, takže je mi teda 21 a narozky mám 11.5. A znamení jsem bík. Ještě kdyby třeba někdo jako byl tady na ty horoskopy, na ty znamení, tak. Byla jsi už někdy na východnom Slovensku? Ve východnom Slovensku, počkejte, sever, jih, východ, jo, no tak tam jsem asi nebyla. V jakém městě bydlím, tak víceméně v Brně, tady mě můžete asi potkat nejčastěji, ale jinak bydlím u Uherského Hradiště. Sport nebo jídlo? Určitě jídlo. A potom to rychle vybírat. Toto je otázka roku. Co bys si dělala, kdyby si zjistila, že si někoho zabila a si s ním těhotná? Tak, už mi dochází místečko na paměti. Ale ještě jednou teda tady poslední otázka, jestli bych chtěla psa a jestli budu mít křečici samičku od křečka. Prosím vás, křečky. Nebudu mít dalšího křečka, žádné křeččí děti, křeččí samičky, křeččí mláďatka, babičky, dědečky,
chovatelské stanice, uprchlíky, křečky, křečky bezdomovce, nic takového neplánuju. Takže já myslím, že jsme to dneska probrali. Vy mi napište do komentářů, jestli byste chtěli nějaký video tady o tom, jak mi Muffin zdrhl z boxu a prostě nějaký třeba rady, jakoby jak tomu zabránit. Nemám problém, sama se tím teďka zabývám, přemýšlím, jak to vyřešit, aby mě už nezdrhal. No už to zase leze na vrch, už se zase chystá. Takže bude startovat, musím ho jít zastavit. Takže mi to napište do komentářů a budu se na vás těšit v dalším, už doufám, brzkém videu. Takže se mějte krásně a ahoj!